Why? Na blízko. Stavu se doleva, jo. Ano, to je tak. Nemá úplně. Ukážu koule, jo. Co? Ty vole, ne,
Čerka, ole! Máme, teda lidé jsme se učili. Jdem, Čerka! Jdem, vole, se berem. Samé, děkuju, či samé, děkuju. Jo, super, Mário. Cože? Jsem byl, to si děláš prděl. Ahoj Petře.
máš jiný nemáš kočovi. Nebyl tam dřív. Máme jednu, dneska. Dávej. Jas. 15, 20.
Jo! Takový malý web, to by.